Vítejte v PVA Expo Praha, nejmodernějším a největším veletržním areálu v hlavním městě České republiky. Areál má velmi výhodnou polohu v městské části Letňany u Pražského rychlostního okruhu a konečné stanice metra C s autobusovým terminálem. Jeho velkou předností je dopravní dostupnost a velkokapacitní parkoviště. Díky svému strategickému umístění je areál pro všechny účastníky akcí snadno přístupný. V těsném sousedství se nachází i mezinárodní letiště pro malá letadla. PVA Expo Praha disponuje prostorem s jedinečnou rozlohou 105 000 metrů čtverečních a také adaptabilitou. 6 moderních ocelových výstavních hal představuje téměř 30 000 metrů čtverečních kryté výstavní plochy. Dočasně je možné rozšíření mobilními halami. Veletržní haly jako jediné v Praze splňují náročná technická kritéria pro pořádání akcí z nejrůznějších odvětví průmyslu. Jsme v nové hale 3-4, světla výška hal je 9 metrů, šířka haly 40 metrů, a délky hal 105 a 110 metrů. Haly máme možnost absolutně zatemnit dle požadavků objednatele. Mají instalační kanálky na jakékoliv rozvody pro organizátora, kde si řekne, může být cokoliv vyvedeno, ať už energie, voda. Máme možnosti tady zavěšovat na jednotlivé nosníky až 3,5 tuny. Vytápíme halu plynovým vytápěním. A máme přímo napojitelnost na venkovní prostory a příjezd při montážích. Hala je napojená na logistiku celého areálu, návozové vrata o rozměrech 4x5 metrů, napojené na ostatní haly areálu. Venkovní výstavní plocha o velikosti 6000 metrů čtverečních se využívá jak pro expozice, tak pro doprovodné programy, exibice a další akce. Potřebné zázemí a služby poskytují dvě vstupní haly, ve kterých je umístěné servisní centrum pro pořadatele a vystavovatele, konferenční centrum, press centrum, business centrum, moderní restaurace a kavárny, odpočinkové zóny a šatny pro návštěvníky. Plánuje se také další modernizace prostor. Aktuálně se jedná o investice do jednacího sálu pro 650 osob v patře druhé vstupní haly. V současnosti je tradičním a velmi vyhledávaným místem setkávání špičkových odborníků, obchodníků, představitelů veřejné správy i široké veřejnosti. PVA Expo Praha provozuje výhradně společnost ABF, akciová společnost, která patří již od počátku 90. let mezi nejvýznamnější organizátory výstav a veletrhů v České republice. Prostory hojně využívají i další pořadatelé a veletržní správy. Vystavovatelům, návštěvníkům i dalším organizátorům ABF poskytuje nejkomfortnější veletržní zázemí pro pořádání akcí v hlavním městě Praze. Areál hostí prestižní akce s účastí nadnárodních společností, dovozců světových značek, největších celosvětových a evropských výrobců i významných poskytovatelů služeb. Moderní prostory, kvalitně vybavené zázemí a vysoká úroveň služeb poskytovaných PVA Expo Praha zdaleka neslouží jen k pořádání veletrhů a výstav. Konají se zde také sportovní, kulturní a společenské akce, kongresy, konference, firemní školení, večírky a akce pro partnery, koncerty, modní přehlídky či plesy. Jednalo se například o hudební akci Magnetic Festival, výroční koncert skupiny Arakain, módní přehlídku F&F s online přenosem, akce firem Lidl, Oracle, Vodafone, Zentiva nebo portálu Seznam.cz. Ročně se zde uskuteční na 80 akcí s účastí přes 5000 firem z více jak 30 zemí světa a návštěvností přes 500 000 osob. Těšíme se na vás v PVA Expo Praha v Letňanech. Nejlepší adresa pro realizaci vašich přání a úspěchů.